Jsou tu milí lidé, kteří vám slouží a tehdy je vždycky dobře. Jo? Dneska jsme tu asi proto, nebo mimo jiné proto, mimo jiné, že je nám tu dobře kdykoliv, tak jsme tu i pro téma osteoporóza. Jste tu proto také? Zajímá vás to téma? Vidím, že jste většinou ve věku, kdybyste s tím mohli mít problém. Už. Takže už tam něco je. Komu už naměřili jakoby nižší hustotu kosti? Zkuste se přiznat. Nějakých 25% se hlásilo. Komu ještě ne, tak se hlídejte trošku a sledujte události. Takže pojďme na to. Chci vám říct tam na začátek, že nejsem odborníkem na osteoporózu, nejsem lékař, nejsem zdravotník. A možná někdo by řekl, jakým právem tedy já budu hovořit na toto téma. Přesto chci říct jednu věc, že v podstatě neexistuje taková léčba, která by byla wow, zabírá, super, osteoporóza zase navrací, kosti jsou jakoby tuší, pevnější a vyřešili jsme problém. Právě proto, že neexistuje takovéto řešení, dnešní systémové, tak v podstatě fungují nejlépe preventivní faktory na osteoporózu. To znamená, o prevenci přeci můžu hovořit já i vy. I vy byste se tady mohli postavit a hovořit o prevenci nějakých nemocí. Mohli byste? Třeba abych nebyl nachlazený tak, otužovat se, jíst česnek, vitamin C a tak dále, tak dále. Mohli bychom o tom hovořit? No prevence osteoporózy, v podstatě to jsou velmi elementární věci. Je to několik faktorů, ne moc, a jsou to faktory životního stylu. A na to už vzdělání mám. Jo, takže to je dobré, že si můžeme říct vlastně jednoduše, jak tomu předejít.
Já vím a rozumím, že někteří z vás již to máte a trpíte tím, tak jak je pak předejít. Ale dobrou zprávou je, že právě ty preventivní faktory mohou pomoct také udržení těch kostních minerálů v kostech více než cokoliv jiného. Ale o tom si řekneme za chvíli. Tak to byl úvod. A pojďme na to. Tady vidíte zhruba na obrázku možná takovou zdravou kostičku, která je pevná na té levé straně a na té pravé vidíte osteoporotickou nebo porotickou kost, kdy je řidší, když ta kostní hmota ubývá. Tak pojďme si říct několik základních věcí. Nebudu se hodně věnovat této teorii kolem osteoporózy, spíš potom řešení. Takže na počátku je to bez symptomů, vy nevíte vůbec, že něco takového hrozí. Asi jste to slovo slyšeli, ale netušili jste, že by se vás to mohlo nějak týkat. Nebolí to, nijak se neprojevuje. Později jsou projevy také natolik nenápadné, že nepodezíráme, že by něco být mohlo. Potom se začnou objevovat takové typické symptomy jako pokles výšky člověka, ale to není symptom, který by byl jakoby úplně jasný, protože se netýká jenom osteoporózy, ale týká se dalších věcí, například pokles plotének. Díky tomu, že dehydratují, jsou vysušené, klesají, je tam tlak z vrchu, hmotnost stoupá, takže ten tlak a najednou jsme menší. A nebo jsou tam i jiná vychýlení, různá skoliozy a tak dále, to nás může zmenšovat. Takže to ještě není úplně jasné, jestli to je osteoporóza. Potom jsou tu typické symptomy, jako je bolest zad nebo kloubu, ale znovu to nemusí být úplně jasný symptom jenom pro osteoporózu. Rozumíme? Takže proto je trošku těžké se zorientovat. Několik dalších faktů kolem osteoporózy. Většina pacientů jsou ženy. Jo, zhruba dvě třetiny, každá třetí žena ve věku nad 50 let trpí osteoporózou. Obvykle se nemoc projeví u žen po menopauze, protože hormony přestávají chránit, ten úbytek kostní hmoty je větší v tomto období. Poklesá produkce ženských hormonů a ty dokáží chránit kosterní aparát. Pokud nejsou, tak ten úbytek je větší. Ale velmi to záleží nejen na menopauze samotné, ale také na výživě předtím, do té doby. A abychom se nevymlouvali, no tak to je tím, že ono je to i popsané. Jsem žena, jsem po menopauze, co můžu chtít? Mám z toho porazu, téměř, jistě si myslím. Jo? Ale ono to tak úplně není. Má to nějaký svůj vývoj, nějaký předvoj, a nějaké něco, co můžu udělat předtím. Když se dívám na vás, tak je vás tu dost takových, které už nemůžete udělat nic před menopauzou, protože máte poni. Ano, takže jakoby, jo, abyste si nemysleli, no, tak to není pro mě, já do domu. Nějaké dobré zprávy mám i pro vás. Jo? Potom to, co je možná pro vás neznámou, nebo netušili jste, nevěděli jste, že osteoporóza je choroba nebo nemoc dětství. Víte o tom? To je problém dětství. Která se ale projeví v pozdějším věku. Jak je to možné? Říkali vám to v dětství? Učili vás to ve škole? Říkala maminka, paní doktorka vaše, dětská, dorostová? Asi ne. A i kdyby to věděli a řekli vám to, tak myslím si, že ani vy, ani vaši rodiče by vás nevedli tím směrem. Musím být na záchodě. Klidně můžete kdokoliv, kdykoliv. Musím být na záchodě. A nemusíte se hlásit do toho, jak ve škole. Tak. Takže i kdyby ty informace byly tenkrát, tak si myslím, že bychom se rozhodli stejně jako dnes, alespoň většina lidí, protože to byl pohodlnější životní styl. Jíst všechno, co se nám dává, to, na co jsou reklamy a prostě co se doporučuje jako zdroj vápníku, mléko, no tak stejně bychom žili tímto způsobem.
neměli hodně pohybu, ten, kdo není pohyblivý. Maminka by nás hned umravnila, usadila. Neskač tady tolik, posaď se a seď na místě. Maminky to tak někdy dělají. A přitom ale, to je velká chyba. Ale k tomu se vrátíme. Okay? Protože zrovna ten pohyb je natolik důležitý, aby se později osteoporóza nevyvinula v takovém rozsahu. Ale to je jedna z věcí, pochopitelně. Takže, abychom věděli, my máme možnost nabírat tu kostní hmotu z minerálu, jako je vápník a jiné, do určitého věku. Nabírat tedy mít takovou pozitivní bilanci vápníkovou. Kdybychom jakoby přijímali ten vápník v potravě, no tak se ukládá do nějaké pomyslné banky v těle a potom od nějakého 25. 35. roku už se více vyplavuje, než přijímá. Respektive, že můžeme to nazvat taková negativní bilance vápníková. Rozumíme? Takže nejvíce záleží od toho, co děláme v období dětství. Jaká je naše výživa, jaké výživa dětí. Potom to už nemůžeme téměř nikdy dohnat. Také velmi záleží od toho, co děláme s naším tělem v oblasti pohybu. Když to nedoženeme tehdy do určitého věku, třeba do puberty, pak už to nedoženeme nikdy v plné míře. To neznamená, že je všechno ztracené, ale nikdy nebudou natolik jakoby pevné ty kosti. Tak, potom jsou tam i další stavební materiály, ano, jako je vápník, vitamin D, ale vitamin K, vitamin skupiny B a tak dále. Kdo si v dětství tedy ukládá málo, tak potom nemá moc z čeho čerpat ten organismus v pozdějším věku. Pokud jsme měli v dětství nedostatek pohybu, tak prořídlá kost má ve vyšším věku větší tendenci k zlomeninám. Takže to jsou základní věci. Takže té kosti jsou nejvíc postiženy. Čeho se máme bát? V podstatě každá kost je postižitelná v podstatě, ale ne všechny jsou kosti prvního kontaktu. Co je kost prvního kontaktu? Takže například... Drobné kosti, jo? Drobné, a co když jsou někde uvnitř ty drobné a vůbec při pádlu na ně nedojde? Krček. A to není zrovna první kontakt, ale je to přece noha, okay? Takže to může, ano, krček stehenní kosti. Co ještě? Ruce. To je první věc. Když padám na zem, nebo z výšky, nebo o stěnu padám, vždycky do ruce jako první, nechci si rozbít hlavičku, pusu. Proto ty ruce jsou kontaktní a proto nejvíc to předloktí, můžeme říct, že je postižené. Potom je to taková typická zlomenina páteřních obratlů. Je to zdánlivě jakoby těžká, složitá, problematická zlomenina, ale v podstatě není až natolik, protože i když se to zdá, že to je část páteře, ten obratel, ale přesto, pokud se dá udělat nějaká režimová opatření, že se nesedí jenom buď ve stoje nebo v leže člověk, opatrně se otáčet, nemá zátěž a podobně, takže režimová opatření plus tomu korzet, když se přidá, tak v podstatě ten člověk nehybný, může se to pěkně zhust. A také, že se srůstá, dokonce v pozdějším věku s těmito zlomeninami nebývají až takové problémy. Někdy se to řeší přidáním cementu na ten srůst, ale má to i svá rizika, o tom teď nebudeme hovořit. A vůbec obecně o léčbě nebudeme hovořit, jo? Protože léčba, my stejně s tím nic neuděláme. Léčba nám nenáleží, ale můžeme hovořit právě o těch opatřeních, které můžeme udělat my. No a potom třetí obávanou zlomeninou je, co? Ten krček stehenní kosti. A to je skutečně problematická, komplikovaná, závažná zlomenina. Je spjatá s vysokou úmrtností, relativně vysokou, to je 15-20% úmrtí do jednoho roku. A to je kvůli dalším spojeným komplikacím. Jo? Jakoby zápal plic v případě, že dlouho leží ten člověk, nemůže vstát, nemůže chodit. Jo? Takže to je, to s tím spojené může být, ale víceméně
Jsou to problémy jako žilní tromboza nebo plicní embolie. A i když lidé z toho vyjdou, z tohoto problému, tak 50% z nich je víceméně handicapováno pohybově. Takže je lepší toho nedosáhnout, je lepší ty kosti posilovat. Takže to je motivace první, abychom něco s tím dělali. Myslím, že o toho jsme tady, na té přednášce, proto jste přišli, abychom věděli, jak tedy, co může posílit. Tak, na osteoporózu má velký vliv genetika, hlavně po ženské linii, pokud tam byla přítomna, tak ty jakoby dozrávající ženy by si měly dávat také pozor, ale v podstatě už v tom dětství, pubertě a mládí, ale na to nikdo nedbá, protože to je otázka, která přijde za pár desítek let, takže na to nedbáme v dětství. Ale přitom je to velmi důležité. Dvě třetiny příčin vzniklou osteoporózy jsou právě na genetickém základu. Potom hrají roli další faktory, jako to už jsme zmínili, dostatek pohybu, zdravá strava, bohatá na vápník, vitamin D, další kostní minerály. Tak. A teď vám řeknu jakoby oficiální stanoviska. Jo? Pojďme se podívat na to, co říkají odborníci o tom. A já jsem tady v této věci strašně rád něčemu. Já vám to vysvětlím. Takže první věc je stanovit vhodnou strategii boje s nemocí. S tou nemocí osteoporózou. Dobré je vědět, že se dá ovlivnit, že něco udělat můžeme. Nemůžeme se vrátit do dětství, to už změnit nemůžeme se v dětství už hýbat zpátky, anebo jíst správně, anebo se vystavit sluníčku kvůli vitaminu D, ale přesto něco dělat můžeme. Potom, abychom věděli, že základem dobrého kostního metabolismu je pohyb. Pohyb. I teď, když jsme ve stáří nebo v pokročilejším věku, tak pohyb je nesmírně důležitý. Alespoň podle odborníku 30 minut rychle chůze denně s využitím pohybu celého těla. To znamená, aby ta chůze nebyla takováto, jakože chodím, dávám nožku před nožku a řeknu, byl jsem na procházce. Jo? A moc vám to neprospěje. Pokud je ta chůze taková, jo? Dynamický pohyb celého těla, vidíte, je všechno do toho zakomponované, tak potom můžeme mluvit o nějakém dynamickém, svižném, rychlejším pohybu. Každý podle možnosti pochopitelně. Pokud chodím s vozičkem, s kolečkama, nebo s berlema, nebo s hulkou, nebo s hulkama Nordic Walking, tak je klidně můžeme využívat. I tam se dají využít svaly a dokonce to posiluje naše kosti. Možná jste netušili. I tlačení toho vozíčku, kdy se opírám, zapírám a odrážím od něj, tak to má také vliv určitý na posílení kosti. To si vysvětlíme trošku později, ale z jedné studie vám řeknu informaci. Myslím, že to bylo, nepamatuji si přesně, ale bylo to něco takové, jakoby pokud se hýbeme alespoň 5x týdně, 40 až 60 minut denně, 5x týdně, tak a máme dynamický pohyb, tak se nám snižuje vyplavování vápníku z našich kostí o 50%. Přátelé, to je úžasné. Ne 50% objemu kostí. To nejde, rozumíte? Ne. Ale 50% toho, co by se vyplavovalo, kdybychom jenom seděli a nehýbali se. Rozumíte? To znamená, pokud kost se hýbe a je zatěžována, ať už hraju tenis, ping-pong, badminton, něco dělám, omítám, stříhám stromečky, kosím hrabu, okopávám, něco dělám těma rukama, nosím vodu, polévám a tak dál, tak potom mozek si řekne, hele, musíme uchovat ten vápník a uchovat tu kost pevnou. Potřebujeme vápník, nebudeme ho vyplavovat ven. Vápník se vyplavuje mnohem více tehdy, když já jsem nečinný. Pokud nesedím, nic nedělám, tak ta tendence vyplavovat vápník je mnohem vyšší. OK? To jste možná také nevěděli. Takže pohyb. Myslete na to. Konzumace, pozor, je tam ještě upravit styl stravovací režim a životní styl.
To jsou jasné věci, ale i dobrou výživu a jakou. A oni doporučují konzumace převážně rostlinné stravy s obsahem dostatku ovoce, zeleniny, zejména zelené listové, obilovým luštěním a ořechů. Takových 5 skupin potravin. Přátelé, v podstatě převážně rostlinná strava nám může uchovat daleko více pevné kosti, než konzumace masitých, sírových věcí, mléčných věcí, sladkosti, rafinovaných potravin. Takže myslíme na to, rostlinná potrava bude výborná. A my se k tomu vrátíme za chvilku. V České republice je výskyt této nemoci asi u 750 000 lidí, to znamená 7% až 10% až do milionu. A zlomení na krčkostehenní kosti je kolem 17 000 výskytů za rok. To je vysoké číslo. Je to vysoké číslo. Takže nejedná se o zanedbatelný problém. Proto o tom hovoříme. Potom jsou to určité definice, nebudu vás tím zatěžovat, ale v podstatě máme tady primární osteoporózu, která je osteoporóza jako nemoc sama o sobě. A ten první typ je způsoben hormonálními změnami, a hlavně ztrátou estrogenu v čase menopauzy. A osteoporóza druhého typu má příčinu ve stravovacích faktorech, a to je nedostatek vápníku, vitamin D a další ty prvky jmenované. Ale také má příčinu v neschopnosti vstřebání určitých prvků, které je potřeba, ale tělo nedokáže kvůli určitým inhibitorům jakoby vstřebat. No, takže jsou potraviny, které zabraňují jejich vstřebávání. Ale o tom si také popovídáme za chvilku. Takže to jsou dva typy primární osteoporózy. A teď tady máme sekundární, to znamená jako následek, důsledek nějakých jiných nemocí. A máme tady, mohou to být ty zmíněné různé typy nemocí, endokrinní, hematologická, hepatologická a tak dále. Potom konzumace léku nám může ubírat vitaminy skupiny B, vápník a tak dále na svůj metabolismus, takže léky brát je skutečně nutné. To znamená například, mám vysoký krevní tlak, beru prášky na to, protože pan doktor mi předepsal, ale jim uzeniny, hodně solím, jim průmysl zpracované výrobky a třeba piju kávu. Všechno zvyšuje tlak. Proč bych měl brát léky, když můžu změnit stravování, odstranit kávu, odstranit živočišné produkty a tak dále a v podstatě nemít rizika zvýšeného krevního tlaku, rozumíte? A potom se může stát, že nemusím přijímat léky. Že mi lékař řekne, váš tlak je najednou v pořádku. A domluvíte se s ním, že v podstatě zkusíte bez něj a on uvidí, že to funguje i bez léku. Rozumíte? Takže tam, kde léky brát nutné není, tak zkusme udělat životním stylem a změnou stravování maximum, aby nám to potom neočerpávalo i prvky a nespůsobovalo další nemoci, které bychom nemuseli mít. Potom tam máme nutriční příčiny, jako je konzumace alkoholu, káva. Káva sama o sobě je velký jakoby odvápňovač kosti. Už u mladých žen ve studiích bylo zjištěno, že už tam dochází k silnému odvápnění, jestliže pijí kávu. Jo? Takže alkohol, káva, nedostatečná výživa, potom nízký přísun vápníku, o tom si řekneme, vitaminu D, vitaminu K, C, D. Okay? A potom vysoký přísun sodíku, to znamená hodně soli, také pomáhá odvápňovat. Jo? To je dobré vědět. Ani nemusíme dosolovat, pozor, stačí, když budeme kupovat průmyslové zpracované výrobky a automaticky máme sodíku více, než je potřeba. A může to přispívat odvápňování. Takže na to také pozor. A potom jsou jiné vlivy. Ale mimo jiné, jeden z vlivů je také imobilita. To znamená, imobilita jako, že když je člověk přivázan na kolečkové nebrusle, jak se to... Křeslo, děkuji. To je jedna věc, ale potom, když je člověk schválně přivázan, protože se tak rozhodl, nechce se mi hýbat, pojdeme ven, projdeme se. Já se nechce, dej pokoj, jdi sama. Rozumíte?
Sám se člověk rozhodne, no můžeme se divit, že nejen kosti, ale i svaly atrofují, chřadnou, ubývají na hmotě. Logicky, že něco se musí udít. OK? Tak. Ty rizikové faktory, to jsme říkali. V podstatě, ale pojďme se podívat na konkrétní věci. Tady je o léčbě, ale léčbu nebudeme řešit. V podstatě nejčastější řešení je, tady máme základní léčbu. A ta základní léčba osteoporózy je, víte v čem? Podle odborných zdrojů. Saturace vápníkem. To znamená, budou vám dávat vápníkové doplňky. Pamatujte, co je základní léčbou osteoporózy. OK? Protože se k tomu vrátíme ke konci. Vápník dodávaný v dávce asi 1000 mg denně. U starších žen a těhotných je to více. A potom dostatečná saturace vitaminu D. To bude důležité. Jo? Dokonce má se za to, že i vyšší hodnoty nejsou tam uvedeny. By bylo dobré nebo lepší. Tak, potom se podíváme na některé věci. Já čerpám ze studií nebo takové jakoby zhrnutí studií. Jo? A budu vždycky to, jakoby, jenom číst některé věci, jenom to červeně. Jo? Jsem si to pro vás připravil tak, aby to bylo pro vás jednoduše, ať vidíte, kde jsem já a co budu číst. Takže káva, jsou tam různé věci. Zdá se, že působí také na zhoršení osteoporózy. A je to právě díky tomu postupnému odvápňování. Potom tu máme určité poznatky a studie o tom, že strava rostlinná, to znamená ta vegetariánská, anebo až plně rostlinná, pomáhá snižovat rizika vesměs všech civilizačních nemocí a máme tam uvedeny, ať jsou to srdečně cévní nemoci, různé typy rakovin, obezita, diabetes, hypertenze a včetně osteoporózy máme i tady, roztroušené sklerózy, žlučíkové ledvinových kamenů a tak dále a tak dále. Takže tento samotný důvod by měl být dostatečný k tomu, abychom doporučovali tyto typy stravování, tu rostlinnou stravu. Rozumíte? Pozor, to není jenom zelení a ovoce. To jsou i obiloviny, luštěniny, dobře uvařené a ořechy semena. Takže pamatujte, k tomu se budeme vracet více. Potom tu máme ze studií zajímavou věc, je to nazvané fosfátová aditiva třeba v mase a kole. Takže toto je zajímavá věc, kdy vlastně přítomnost fosforečných sloučenin i fosforu samotného v nadbytku způsobuje v podstatě úbytek kostní hmoty. To jsme možná nevěděli také. Proč, z jakého důvodu. Ono se to ví už dost dávno, ale laická veřejnost k ní se to až tolik nedostaví. Já asi nebudu toto, já vám udělám takové shrnutí. Takže podívejte, co dělají ty fosforečné sloučeniny nebo fosfáty, nazvěme fosfáty. Co způsobují? Takže mimo selhání ledvin, srdečních selhání, srdečních záchvatů, koronárních úmrtí, celkové úmrtí, to všechno zvýšené, to, co hovoříme. Výrazně kratší délka života, urychluje se proces stárnutí, poškození krevních cév a potom poškozují se také kosti, což přispívá k osteoporóze tím, že se narušuje hormonální regulace. Takže zdá se, že nemá na nic vlastně dobrý vliv nadbytek fosfátu. Když se podíváme na příjem fosforu ve Spojených státech, dejme tomu, může se lišit podle státu, dejme tomu 600 mg na den, ale v reálu lidé konzumují klidně i dvakrát více. I u nás je nějaká stanovená dávka, i u nás konzumují více. A to proto, mimo jiné, že konzumují maso, masné výrobky a konzumují ty kolové nápoje nebo některé další nealkoholické slazené nápoje. Jo? A tam tyto fosfáty jsou. A teď vám řeknu jednu věc, jakože ty fosfáty jsou, nebo obsah fosforu v potravinách rostlinného původu a živočišného původu
je zhruba stejný. Jo? Potom si dáme legitimní otázku, proč tedy rostlinná strava bude dobrá, když je tam stejně fosforu, jako ta živočišná, jaký je rozdíl. A ten rozdíl je ve vstřebávání. A teď se podívejte. Vstřebávání fosforu z rostlinných produktů je jenom asi 30 až 50%. A někdo řekl, někdo řekne, nebo by řekl před lety, nebo desítkami let, a vidíte, ta rostlinná strava má špatné vstřebávání minerálů. No ale já se zeptám, špatné, to znamená co? Jenom 30 až 50% fosforu. A já řeknu, no asi to tak někdo udělal. Asi to někdo chtěl, aby to tak bylo. Aby se nevyužíval všechen, protože zdá se, že ten nadbytek škodí. A my to dnes víme podle studií, takže nemusíme se trápit o tom, že rostlinná strava má méně vstřebávání fosforu nebo vápníku v některých věcech, nebo bílkovin. Jo? Nemusíme se o to bát. Je všechno nastaveno tak, jak má. Pokud vnímáme, že to učinil stvořitel, někdo to dal ten fosfor tam a dal ten mechanismus vstřebávání, učinil také lidské tělo, které přijímá tolik, kolik má přijímat, tak je všechno v naprostém pořádku. Je to tak? No, nemusíme se proto trápit. Ale pozor, vstřebávání fosforu z živočišných potravin je kolem 75%, to znamená až někdy dvakrát více než z rostlinných. A vstřebávání z fosfátových přísad, například v kole, mase, drůbeži a masných výrobcích je až 100%. A to je ten problém, to je ten nadbytek fosforu, což vede, pokud to máme na denním, jakoby v tom denním režimu, tak za ty roky se to nakupí tak, že v podstatě o 100 poroza jedna radost. OK? Mimo jiné. To není jediná příčina. Teď fitáty. Říkám vám něco pojem fitáty? Před fitátama jakoby varovali často odborníci pozor, nekonzumovat, pozor na luštěniny, na ořechy, tam jsou fitáty a oni zhoršují vstřebávání minerálu nebo využití minerálu. A to může být nějaká teorie a my tomu uvěříme, my to tak budeme dělat, protože posloucháme odborníky přece, ale chtělo by to nějaký důkaz, že jo? Pokud někdo tvrdí, že fitáty z rostlinných produktů budou škodlivé, protože jsou to, nazvali to antinutriční látky, to znamená nedodávají žádnou výživu a ještě budou odebírat, no tak to je blbé. No a tak poslechneme, ale kde je důkaz? Jo, já bych chtěl vidět důkaz. Já vám jeden ukážu. Tak podívejte se. Tady jsou ty... Takže tady máme znovu červeně tučně. Je tam otázka, mají lidé, kteří se vyhýbají potravinám s vysokým obsahem fitátu, vyšší minerální hustotu kosti? Jenom tím, že odstraníme fitáty z obilovy, luštěnin, zeleniny, ořechu, budeme mít vyšší hustotu kosti? Přátelé, důkazy říkají, nebo studie říkají, že opak je pravdou. Jo? Ti lidé, kteří konzumovali nejvíce fitátů, měli také nejpevnější kosti. Wow! Takže tato teorie bez důkazu zdá se, že neobstála a dnes už víme, že to tak není. A naopak zvýšená konzumace právě luštěnin, obilovin, ořechů, semen, zeleniny, vede k vyšší hustotě kosti. To je dobrá zpráva zase. Proto jsme na začátku měli doporučení z odborných zdrojů, abychom měli převážně rostlinnou potravu, protože dnes se to už ví. A nemusíme se fitátu vůbec obávat. Jsou tam další jakoby studie, tady cituji tady v tomto řádku. Následná studie zjistila totéž. Vyšší minerální hustota kosti u lidí, kteří ze stravy přijímali nejvíce fitátu. To měl nejvíc, ten měli nejpevnější kosti. Ženy s nejvyššími hladinami fitátu měly také nejnižší ztráty kostní hmoty. Okay? Takže neubývá nám tolik té kostní hmoty, jestliže máme tyto fitáty. Zdá se, že je to znovu zázračně utvořené a nemusíme se obávat, že by něco nebylo v pořádku. A tady to máme, jenom na shrnutí. Jo, ale v podstatě jedná se o to samé. Poslední odstavec.
Fitáty tedy působí jako významný preventivní faktor rizika osteoporózy. Na rozdíl od léku na osteoporózu nemají fitáty vedlejší účinky. OK? A neplatí to, co se domnívali, že bude zhoršovat jakoby bilanci minerálu. Fitáty pomáhají zabránit vzniku buněk odbourávajících kostní tkání, takzvané osteoklasty se jmenují, jo? A také jim v této činnosti brání. Takže neubývá kostní hmota, protože fitáty tomu brání, jedním slovem. Luštěniny, jenom zkrátka, už jsme něco řekli, ale v podstatě luštěniny pomáhají znovu předcházet různým onemocněním, je to tam napsané, a mají i antioxidační a protizánětlivé účinky, chrání játra, snižují hladinu cholesterolu, krevní tlak a tak dále, ale také zmírňují proces stárnutí, mají určité látky, prvky v sobě a mimo jiné působí proti cukrovce, proti osteoporóze, znovu zdůrazňuji, jedná se to i této nemoci, o tuto nemoc, poškození DNA, brání a tak dále, Takže nebojme se luštěnin v rozumné míře, klidně můžeme na denní použití, nebojte se toho, klidně na denní, ale musí být dobře uvažené. Předem namočené, uvažené, dobře požvíkané. OK? Toto platí o luštěninách a můžeme je střídat a mít denně a budeme vědět, že nás posílí po každé stránce. Potom je taková důležitá věc ohledně bílkovin, bílkoviny a osteoporóza. Dává se dost velký důraz v dnešní době na vysokobílkovinovou stravu. Všimli jste si to? Hodně bílkovin, málo sacharidů. Například keto diety nebo podobné vysokobílkovinové diety. A já vám chci citovat Americkou dietetickou asociaci, dneska se už jmenuje jinak, že jak se to jmenuje, v Akademie výživy a dietetiky, myslím se jmenuje. No. Takže oni píšou, samotné rostlinné zdroje bílkovin, nám dodávají adekvátní množství. Nepotřebujeme tedy k tomu živočišné potraviny, maso, tvaroh, vajíčka a tak dále, ale postačují, oni říkají, dodávají adekvátní množství i esenciálních, i neesenciálních aminokyselin. A dávají tam dvě podmínky. A ta jedna podmínka je, že bílkoviny jsou různé. Že to nebude jen zelenina, nebo jen ořechy, jen luštěniny. Ale že bude pestrá rostlinná strava. Tak to je první podmínka. A druhá podmínka je, že bude pokrytá energetická potřeba. To znamená, najedl jsem se z rostlinných produktů, nemám hlad, děkuji, až zítra. To znamená, že mám dost bílkovin. Může být něco jednoduššího? Nemusím vůbec počítat, chápete? Nemusím nic řešit. Nejvěhlasnější instituce v oblasti dietetiky ve světě říká, neřeš bílkoviny. Někdo to spočítal za tebe. Ty to nemusíš řešit. Okay? Stačí, když budeš jíst pestrou rostlinnou stravu, a nebudeš mít deficit jakoby hladu, mám hlad, pořád mám hlad každý den. Pokud nebudu mít hlad, jo, tak mám dostatek bílkovin. Jednoduché i esenciálních. Nemusíte se vůbec bát. I na svalovou hmotu, která mně individuálně je dána. OK? Tak. A tady máme takový vápníkový paradox, o kterém píše Světová zdravotnická organizace. A teď poslouchejte, paradox, že výskyt zlomenin krčku, stehenní kosti, je vyšší v rozvinutých zemích, kde je příjem vápníku vyšší, než v rozvojových zemích, kde je konzumace vápníku nižší, vyžaduje jasné vysvětlení. Oni volají po vysvětlení. Tak tedy vysvětlete. Tam, kde v civilizovaných zemích konzumují hodně, mají nejvíc zlomenin, naopak těch zlomenin je málo v těch rozvinutých zemích. Má to několik důvodů, ale o nich si řekneme za chvíli. Tady vidíme spíš, že vyšší příjem bílkovin je škodlivý. Jo? A tady je jedna studie, to je zajímavá studie. Třem skupinám lidí
dávali 1400 mg vápníku denně, to znamená až dostatečné množství denní dávky, ale i s rezervou, i dokonce znásobenou. Například Světová zdravotnická organizace říká, že postačí 500 mg vápníku za den, 500, a tady máme téměř třikrát více. Takže dostáváme vysokou dávku vápníku, ale jsme rozdělili do třech skupin. První skupina konzumovala 48 gramů bílkovin. Jo? A představte si, to je v podstatě podle WHO pro mě ideální množství bílkovin. 0,8 gramů na kilogram hmotnosti. Mám třeba 60 kg a mně postačuje klidně 42, 45 gramů bílkovin za den. Okay? A tehdy je vápníková bilance pozitivní. Já přijmu ten vápník, ono se to osvojí a dostane se to tam, kam má, a může to působit pozitivně. Jenomže ti sami lidé, tedy jiní lidé s tím samým příjmem vápníku, 1400 mg, dostávalo 95 gramů bílkovin denně, to znamená běžná česká typická masita mléčná, ale i rostlina. Češi mají i to, že? Ale tam je zhruba, dejme tomu, těch 90-95% tedy gramů bílkovin a už je tam vykazována ztráta vápníku, respektive negativní bilance. Více zdá se vydám, než přijmu. I přesto, že mám vysoký příjem vápníku denní. Vidíte? A úplně největší ztráty měli ti lidé, kteří konzumovali už vápníkové nějaké, hodně vápníku, protože svaly a potřebují tvaroch a vajíčka a hovězí a drůbež, protože a ještě nějaké doplňky bílkovinové. No tak ti měli 142 gramů bílkovin za den a měli úplně nejvyšší ztrátu vápníku. Jejich kosti, klouby budou trpět. Rozumíme? Takže zdá se, že znovu ten stvořitel nám nastavil množství bílkovin v rostlinných potravinách ideálně. Kdybychom konzumovali živočišnou potravu, více nebo převážně, tak budeme mít určitě horší pozici z pohledu pevnosti kosti, než jako když budeme konzumovat nižší objem bílkovin z rostlinné potravy. Jsou to zajímavé věci. Tady se podívejme na možná ještě zajímavější věc, mléko a naše kosti, tak bylo nám dáváno jako prostředek vybudování pevné kostry, ale soubor všech nejlepších studií nenalezl žádnou spojitost mezi konzumací mléka a rizikem zlomeniny kačku. Četli jste dobře, nebo slyšeli? Soubor všech nejlepších studií nenalezl žádnou spojitost, že by mléko zlepšovalo pozice pro pevné kosti. Pití mléka u dospělých tedy nemusí pomoct pevnosti kosti. Tak, máme tady dolů popsanou studii. 100 000 mužů a žen bylo sledováno po dobu až 20 let a zjistili, že ženy, které pily mléko, konkrétně jednu sklenici mléka denně, měli vyšší úmrtnost, měli vyšší srdeční onemocnění a značně více rakoviny. Tři sklenice denně, toto byla jedna sklenice, ty tři sklenice denně byly spojeny s téměř dvojnásobným rizikem úmrtí. Wow, to je velký rozdíl. A teď také měli tyto ženy výrazně více zlomení stehna a krčku, stehenní kosti, ale muži měli také vyšší úmrtnost, tak jako ženy, ale neměli vyšší lámavost kostí při konzumaci mléka. To znamená co? Muži můžou? Ne, protože když budou umírat na jiné typy nemocí, no tak k čemu jsou jim pevné kosti dobrou? Proč ale muži nemají větší lámavost kosti? Co myslíte? V tom pomenopauzálním věku. A muži také chodí po přechodech, pro chodce. Jo, no, podívejte, ano, máte pravdu, jakoby určitá hmotnost, ale žena v tom věku už jenom, já už jsem stará, já už odpočívám, a dneska zvlášť, ale pozor, dneska zvlášť, jakoby nějaké nákupy,
vozíček tlačíte, nenosíte, tlačíte šup do vozíčku, do autíčka, jo, nějaká námaha, zahradky už dávno nemáme, supermarket, je to levnější, že jo. Potom, takže nepracujeme takto manuálně, nějaké praní nebo něco takového, šup do pračky, knoflíček a už to jede. Potom máme, co máme, myčka na depak, jakoby mít nádoby, do myčky všechno, samo to umije. Já už jenom uložím. To znamená, chybí nám ta manuální práce, ten pohyb. Jo? U těch žen zvlášť, jasně, no, občas povysávají, to musí utřout prach. Jo? A zase tak často jarní uklid nedělají. No? Já to trošičku, jakoby, jo. Ale muži, žena si řekne, ty už vyměníš tu žárovku, jasně, ty opravíš tam to, jasně, jdu. A teď dělá, maká, aby té ženě vyhověl, že? Ten muž je zapojený, on pracuje, dělá, maká rukama, hlavou, nohama, chodí tam, přines mi ze sklepu, spody mi přines. A teď, proto asi ti muži mají výšce pohybu a tím pádem více chráněné kosti. Přehnal jsem to moc? Je tady více, že tak ne. Takže, ale pozor, u kysaných mléčných výrobků to tak není, jo? Tam není takový jakoby úbytek, nebo kysané fungují trošičku jinak. Nějaký přísun toho vápníku tam od kysaných je lepší pozice, OK? Takže když si občas dáte kefír nějaký biokvalitě, nebo nějaký bílý jogurt v biokvalitě, tak je to lepší než běžný mléčný produkt. Takže vápníkové doplňky, přátelé. Vápníkové doplňky, odborníci tvrdí, že zvyšují určité typy nemocí, jako infarkty, mrtvice a tak dále, ale problém je, no protože jakoby vápník takový izolovaný, jo, když se dostane na nesprávné místo, představte si, že ta ateroskleróza cévní, součástí toho je vápník volný, který se tam jakoby nějak podílí na tvrdnutí cév, kdy ta céva je potom nejen taková, jaká má být, je tuhá, tvrdá, vápník se na tom podílí. Takže pozor na vápník jen tak jakoby dodávat, ono to naruší celkovou minerální rovnováhu našem těle. No, vychýlí se to a potom jsou nežádoucí si účinky. A tady odborníci říkají, že pití mléka tedy nepomáhá, to už víme, ale možná ten vápník by pomohl. Jo, tak potom proto budeme dodávat vápníkové doplňky, což je základní léčba osteoporózy, to jsme si říkali na začátku. Ale víte, co říkají znovu studie odborníci? Pokud ale lidé berou doplňky vápníku, to je čtvrtý řádek od spoda, tak nejen, že riziko zlomení krčku u nich neklesá, což by se očekávalo, že bude klesat, že jo? Ale může dokonce stoupnout. Randomizované, kontrolované studie, to jsou vyšší úrovně studie, Niky se to učil o studiích, jakou mají hodnotu, studie naznačují vyšší riziko výskytu zlomení krčku o 64%. U koho? U těch, kteří přijímali vápníkové doplňky, oproti těm, kteří dostávali placebo. To znamená prázdné ampulky. Nebo s bílým práškem, ničím. Okay? To znamená, zdá se, že zhoršují pozici. A toto je léčba? Wow. No, nechtěl bych léčbu, která mi zhorší nemoc. Souhlasíte? Dobrý, co tedy dělat? Bude ten vápník špatný? No, asi ne. Ale proč vápník v doplňcích? Neexistuje vápník v potravinách? Víte, kde je ve velmi dobré podobě? Jednak střebatelný, využitelný, to je ta rostlinná potrava, o které jsme hovořili předtím. Takže pokud se tam, pokud budeme dostávat ty potraviny z této rostlinné potravy, tak je to nejlepší zdroj, jaký můžeme využít. Tak, teď vám řeknu ještě možná nějaké takové jakoby zajímavé věci. Máme kostní buňky, které pomáhají
podstatě božit kostní hmotu, nebo likvidovat, nebo oslabovat tu kostní hmotu, to jsou takové buňky, osteoklasty, a potom osteoblasty, které podporují tvorbu nové kostní hmoty. Jedny i druhé mají svůj nějaký význam, ale my bychom potřebovali co nejméně odbourávat kostní hmotu, kterou máme, aby se nejméně odcházela, a naopak co nejvíce budovat, hlavně ve stáří, že jo? A víte, co tomu pomohlo nejvíc? Podle studií, alespoň zatím, co byly dělány, tak zdá se, že mandle jsou ty, které zabraňují bourání těch kostí a vyplavování. No? A zase sušené švestky, nebo švestky obecně, pomáhají budovat novou kostní hmotu. Takže kdybychom spojili mandle se švestkama dohromady, no, umíte si představit sušenou mandli, otevřete, vložíte tam mandli, budete mít plněnou švestku. My známe jakoby švestku jak knedlíky, že? Knedlíky plněné švestkama. Ale radši si místo nich dejme švestky plněné mandlema a bude to pro naše kosti lepší. Protože přesně toto potřebují naše kosti. Co nejméně odbourávat kostní hmoty, kterou máme, a co nejvíce tvořit novou. Chápeme? A tyto dvě potraviny nám toto umožňují. A to je super. To je velmi dobré. Odborníci na to přišli, že zrovna tyto dvě. Ale to není zdaleka, to nejsou zdaleka jediné, které toto dokáží. Jo? Je spoustu dalších potravin rostlinného původu, které mají tento potenciál, být slabší, ale pořád ho mají. Takže můžeme se znovu zaměřit a znovu dávám důraz na tu rostlinnou stravu, pestrou, která nám může v podstatě udržet tu kostní hmotu v nejlepší možné pozici. Já přeskáču některé věci. Například keto diety, právě ty vysokobílkovinové a nízkosacharidové diety, mají velmi špatnou bilanci, co se týče jakoby zlomenin, následných zlomenin kosti. Je tam napsané přímo, smutné, že zlomení kosti jsou jedním z vedlejších účinků ketogenní stravy a postihují zejména děti spolu se zpomalením růstu a ledvinovými kameny. Ketogenní diety mohou způsobit zrychlení ztráty kostní hmoty, což věci naměřují třeba v páteři. Jo? Takže nemyslet si, že to, co se píše někde více bílkovin, nebo tak keto dieta, že to bude něco. I kdyby byla na hubnutí, na chvíli, tak vězte, že bude mít své negativní dopady později. Jo? A zaplatíte za to jakoby něčím jiným významným. Ta strava, ta hmotnost, kdybychom chtěli skutečně zhodnout, tak je ta rostlina úplně ideální. Ne rostlina průmyslově zpracovaná, ale rostlina přírodně, naturální. Jo? Tak to je úplně nejlepší na optimalizaci hmotnosti. Ale také na prevenci před mnoha civilizačními nemocemi. Také na pevnost kostí. Tak máme tu na různé zdroje vápníku, ale v podstatě to vám nemusím i různý minerál, ale to není tak podstatné. Podstatné je toto, protože to je výstup. To může být pro vás výstup. No, my bychom mohli rozebírat jednotlivé položky, jednotlivé potraviny, ale nemá to smysl. Protože to, co je základem a to, co dělá tu změnu, ten zázrak takzvaný, tak to je pestrost té rostlinné stravy. A pestrost životního stylu zdravého. Tak a na závěr tu mám trošku ještě o pohybu. Důležité je posilování, ale ne ve smyslu jakoby stavět svaly, které mi nejsou dány přirozeně, mé osobě, jo? Ale posilovat jakoby ty normální činnosti, jak jsem říkal, které nám dnes dneska strašně chybí. Kosit, hrabat, kopat, dělat něco rukama, nebo aspoň sportovat, když už jsme ztratili ty běžné činnosti kolem domu, na venkově, jo, na zahradě, na poli a tak dále, tak alespoň ten sport. Sport je vlastně umělý pohyb. Něco, co nemělo být původně, ale budiš, ať to je, aspoň to. Okay? Plavání se nepatří, protože jsme nadnášení.
a vlastně tam ta zátěž je malinká. Ale chození po vodě, tedy ne po vodě, ale ve vodě, už tam patří. Protože tam je odpor, musíte dávat docela velký odpor. Vždy, když je odpor, nebo si dáte, jste lehci, dáte si nějakou zátěž na nožky. Jako kilo navíc, pokud chcete chůzi, nabrat větší pevnost kosti, no tak si přidáte 3 kilo tady, 3 kilo tady, máme těžké a budeme posilovat více, rozumíte? To říkám jen jako příklad, neříkám, že to máte dělat. To, že stejně máme obezitu někdy dostatečnou na to, že ta zátěž tam je na těle, jo, a ty nožky dostanou zabrat. Ale chtěl jsem jenom říct, že ten pohyb a ta zátěž různých částí těla pomáhá udržovat mineralizaci kosti. A teď dynamický pohyb s větším výdejem energie, jakého je například skákání, ale nejenom, jsou to různé činnosti, můžu dělat takový svůj vlastní aerobik, něco dělat, i kdybych už nic jakoby, nevěděl, co dělat, tak abyste věděli, i toto posiluje. Takže pamatujte, maminky, babičky, abyste neumravňovali moc ty děti, které moc skáčou a dělají různé vylomeniny, hýbou se, sedni si už a buď sticha a ne už, jo. Ne, to dítě to potřebuje, je mu to dáno. Někdo mu to řekl, tak jako ptáček, který neví o tom, ale letí do jižních krajin, protože intuitivně tam jeho letí a je to jeho záchrana v podstatě. Jo? Stejně tak i dítě pro tu záchranu pevných kostí nebo opěrného systému celého do budoucna musí v dětství vydávat velkou zátěž, aby se ty kostičky posílily. Právě v tom dětství. To je strašně důležité, to dětství. A teď vám ukážu proč. Za chvilinku. Jo? Takže hráči tenisu mají kosti o třetinu silnější v paži, kterou hrají. Jo? Takže když jsem pravá, hraju pravou a denně trénuji, tak je tam o třetinu vyšší jakoby, jo? Mineralizace kosti. Proto měli by zařadit i levou minimálně tolik, i když ne, nemusí hrát tenis, ale něco dělat tou levou více, aby byla stejná pozice. Hráčky tenisu a squash, které začaly se sportu věnovat již před pubertou, mají dvakrát tolik kostní hmoty v paži, než ty, které začaly hrát až po pubertě. Proto jsem říkal, rané dětství je strašně důležité. Vidíte, 50% dvakrát tolik kostní hmoty, to znamená jenom pár let rozdíl a už vidíme, že to hraje velkou roli. A pohyb jakéhokoliv druhu, včetně vytrvalostního nácviku, hbitosti a protahování, snižuje riziko pádu. To znamená, že když já se bojím osteoporózy, abych nespadl, nezlomil si něco, tak myslíme na to, že já bych neměl zůstat doma sedět, jen protože se chráním, hlídám, naopak, pokud se budu hýbat, budu ty kosti mít silnější, i kdybych spadl, za prvé, a za druhé, budu mít horší koordinaci, když zůstanu doma, nic nedělám, pak vyjdu venku, je slunce, je pohyb, jo, a už z toho padám a zlomím si něco. Takže myslíme na to, potřebujeme zabrat v těch oblastech, o kterých jsme hovořili. Zdravá strava, rostlina, pohyb, dostatečný i v tomto věku. A tak dále, tak dále, tak dále. Prosím? Říkám, co se moc dělá, to škodí tež. Takže vždycky s mírou. A sport trvalé invalidity. Tak. Takže paní ukončila přednášku, já jí děkuji. Sám sobě děkuji za pozornost. Výborně. Takže podívejte, já stejně musím nahlat, takže vy můžete tady ještě dokončit za mě. To je dobré, to je dobré. Výborně. Takže přátelé, to je z mé strany všechno. Já vám děkuji za pozornost. Sám za sebe bych vám ještě nechal na naše ozdravné pobyty v Epicentru zdraví Eden letáčky i z termíny, můžete si rozebrat. A těším se zase někdy na příště. Romane, za to, že jsi nám věnoval svůj čas, že jsi tady přijel do Těšina. Budeme se těšit, kdy tě opět zase uvidíme. A samozřejmě
víme, že kdyby si utíká na vlak, aby si měl pevnější kosti, ale my tě tam zavezeme s ohledem na čas. A tady ti dáme ještě nějaké ovoce, to je ta kompenzace. Jo? Děkujeme moc a budeme se těšit opět příště.